G2's downfall has been. Jak jste mohli slyšet, tak zde Darshan hovořil o slabostech právě G2 a dost poukazuje právě na tu až přehnanou agresi, že opravdu ta agrese je to, co teďka G2 nevychází, že jsou až příliš agresivní a myslím, že Darshan má pravdu. Darshan přece jenom mohl vidět ty zápasy, jak probíhaly a něco tam bude. Určitě Darshan má pravdu v tom, že G2 hrají hodně agresivně, ale ono, kdyby ta agrese byla koordinovaná ze strany celého týmu a ne například, že Perks jde agresivně nebo že Trigg jde agresivně, ale to se právě G2 stává, že jeden hráč jde agresivně, ostatní to nečekají. Tam chybí ta komunikace, tam chybí taková ta sehranost, která je zdobila. Zmiňoval to právě, že agrese není na škodu, ale musí ta agrese přijít prostě jako celek, jako tým a ne jako jednotlivec. No a jestli pak G2 konečně už se odhodlali, že přece jenom přes týmovou spolupráci to půjde o něco lépe, to zjistí zápas G2 a CLG, kdy CLG jsou favoriti určitě tohle zápasu a celkově CLG hrajou velmi solidně huhy. Na midlane, pak na botlane Styxy a Styxy, že včera ukázal zázrak za svoji Kalistu a pak Ephromu bude krýt záda. No a bude to zápas hlavně tedy pro nás, jak už to Evropany, jestli pak Evropa dokáže udat Ameriku, ale mé srdce už po dlouhou dobu mají CLG, už jsem říkal i na ostatních eventech, že CLG hrajou poslední dobu velmi solidní hry. Určitě CLG tady na tomto šampionátu, co nám předvádí za výkony, ne že by to bylo úplně neočekávané, ale určitě, co nám CLG ukázali, je to, že úroveň americké LCS je vyšší, než byla v poslední sezóně. Přece jenom CLG neměli úplně tak podařený začátek sezóny, ale pak v playoff krásné zápasy, finále proti TSM a výhra 3-2. A teďka druhé místo po základní části na MSI. Já myslím, že Američané vystrkují drápky a možná, že letos bude ten první rok, kdybychom mohli například na Worlds vidět americký tým v semifinále. Ale samozřejmě, to je hodně dopředu, pojďme se podívat na hru. Co nás teďka zajímá, jsou právě bany, kterými jsou Soraka, Caitlyn, Poppy. No a znovu ta zmiňovaná Soraka, opravdu tady to Evropa, Amerika, tady ta Soraka je opravdu oblíbená na obou dvou stranách, tím pádem radši ban, než riskovat, že jeden z týmu by dokázal na ten silný pick vzít. No a na druhé straně pak Nidalee, není se čemu divit, pak tedy Zed. No a třetím banem, kdo pak to bude? Budeme znovu svědky toho, že to bude třeba, že jsme i často právě Lušna na pozici banu a je to Trundle proti G2. Trundle, zajímavý ban, moc jsme neviděli ani v banu, ani v piku skoro po celou dobu turné, já už jsem o tom hovořil v předchozích dnech. Teď mě překvapuje, že CLG nakonec zvolí bana tohoto šampiona, na druhé straně uvidíme ten úplně asi očekávaný pick Kindred, já už ani o tom nemluvím, protože to je snad téměř každou hru, na druhé straně to tedy víme, že na druhé straně uvidíme tak na 80% jungly od smitýho, tam bude ten Grace a otázkou je, jestli uvidíme například Ekka nebo Maokaye, nakonec to vypadá, to bude Maokaye a vezmeme si Lušna, protože víme, že Grace už nám G2 s největší pravděpodobností nepiknou. No a tam je důležité, že i Emperor má velmi silného Lušna, tím pádem pro Styxy nepřijde Kalista, ale přijde Lušen, myslím, že je dobré rozhodnutí. No a na druhé straně tedy, když je volný Ekko, tak si myslím, že Kikis velmi rád si tohle toplinera veme do své parády. No a Teemo, to by byla krása, kdyby se nám Teemo objevil. Aatrox, tak to je tak jenom z legendy, možná ani hráči občas neví, jak někteří čempioni vypadají. No, Perks přemýšlí, co pak to veme, jestli pak opravdu bude riskovat. A veme i hned tedy teďka něco na midlane. Fanoušci by milovali, i pak tenhle ten Teemo se objevil. No ale možná pro Hybrida to bude právě Bard. Bude to Bard a já jsem hodně šťastný, že uvidíme tohoto šampiona na straně G2, že uvidíme nějaký ten pokus o ty playe, nějakou tu agresi. Bude tam i ten follow pomocí toho tunelu od Barda, že on by mohl být na mapě hodně vidět. Na druhé straně Huy uvažoval nad tím Aurelion Solem, nakonec ještě přemýšlí. Huy, že by znovu šel právě do Aureliona, jako nebylo to z jeho podání úplně špatná prezence. Já teďka očekávám, že se tam vemou toho Grace a vemou se i supporta a nechají Huy mu ten komfort, získat ten counterpick na midlane, aby to měl proti Perksovi snažší. Warwick. Taktéž další hrdina z BA jako Aatrox, takže tady spíše hráči. Já očekávám něco jako, teď by tam měl být Brom, Grace. Bude tam Brom. Brom a Grace, myslím. Je tam
je tam Lucian, proti tobě je Bar, tím pádem si myslím, že klidně tady ten Brom není špatný pick a na jedné straně Kindred, na druhé straně, jak ty si říkal, z 80% přichází Graves, tak se tak i děje. Poslední dva picky pro G2 a Emperor a Hybrid se rozhodují, co půjde pro Perkse. Je to LeBlanc, no a když tedy nemůžu vzít Lucian, vemu Kalistu. Kalista podle mě výborný pick v této situaci. Co udělá Kalista je to, že ona pojistí Bromovi, že i když on půjde hodně agresivně, tak ona ho může krásně zaultit. A vlastně pokud se Bardovi podaří trefit jeho stun, tak i hned poté vlastně Kalista může použít svůj ultimátku. Pak bude následovat ten knock-up, bude tam dost toho CC. Podle mě je výborný pick a na midu vidíme to, že přece jenom Perk si veme na blind to LeBlanc. Huy, co na mid lane? Víme, že rád má Lissandru. Víme, a? Že Huy dokáže potrápit. Je to velmi dobrý midlaner, ale ten Aurelion, on tam půjde. Ať se tomu ne, já si myslím, že Huy je připraven. Ale vzít proti LeBlanc Aureliona, to chce mít trošku odvahy. Přece jenom Bard, máš tam Eka a to Rice, by to proti té kompozici bylo hodně riskantní. Rice, tady by byl strašně dobrý pick a já si myslím, že právě teď jsem pomožel o tom hraje vůbec Huy Ryze, protože on přece jenom více hrál tu Lissandru. Viděli jsme o něj Azira a Ryze to není takový úplně jeho šampion, za kterého je Huy známý, ale podle mě výborný pick, hlavně je do toho matchupu proti Perksovi. Jo, Perks se bude snažit přeskočit, přichází Run Prison a Huy tím pádem má dost prostoru, aby rozjel ten svůj damage, hlavně ty své cooldowny. Navíc tam budeme 100% hovořit o teleportu, tím pádem CLG spoléhají na double teleport možnost, zatímco tedy Perks bude klasicky přes Ignite, aby ta laning phase šla maximálně na jeho prospěch. No a to jsou tedy picky od obou dvou týmů, tak jak CLG, tak i G2 mají už vybráno. Jak jsme říkali, tak G2 už nemůže jakýmkoliv způsobem se probojovat do playoff. Teďka jde spíše o tu čest a o tu vzájemnou rivalitu mezi Evropou a Amerikou, aby oba dva týmy zahrály to nejlepší. CLG pak možná ještě půjde o lepší umístění. CLG už, pokud se nemýlím, mají jisté druhé místo, ale teď jde úplně o to nejdůležitější a o to, aby jsme v Twitchetu mohli vzpomínat EU better than NA. A no. A to je něco, co se nám už dva roky poměrně dařilo. Evropské týmy předváděly kvalitnější výkony na všech těch velkých turnajích než americké. A teďka to by nás trošku Američani mohli zpátky posolit. Takže radši tu napište hashtag CLG nebo hashtag G2, kdo je vašimi favority a ko máte radši. Dejte nám zpět nějakou vazbu a pojďme si užít americko-evropský zápas. No a že tenhle ten zápas bude velmi zajímavý, si myslím, že tihleti hráči se o to zajisté postarají. Přece jenom CLG, výborná forma, výborná synergie. A jak zmiňoval už Darshan, tak hlavně agresivita, přehnaná agresivita jednotlivců G2 dost potopila na tomhletom turnaji. No a G2 budou chtít zabojovat Hybrid na oblíbeném piku Barda. Jsem rád, že zvolil tohle atypického supporta, který dokáže potrápit. No, tanečky. Uvidíme, zda pak i po třeba 20 minutách budou takhle stejně oba dva supporti tancovat. Perks a Huy. No, to si myslím, že bude zajímavý matchup a kamera si právě bude vyhlížet vzájemné duely obou dvou midlanerů. A tady vidíme Darshan, klasický start za Mohokai, už tam připravuje ten camp. Buď to pro Huyho, nebo sám pro sebe. Vidíme, že G2 to nechtějí dopustit, chtějí tam dojít k těm saplingům a zničit je, ale tady přichází zbytek CLG a chci Huy, aby podpořil, ty saplingy jsou důležité, přece jenom tohoto chceš ubránit si tam ten camp, pokud máš tedy Maokai. Samozřejmě, že všechny týmy ví, že Maokai se bude nacházet, aby měl jeho midlaner o něco navíc a proto je důležité zachovat tuto taktiku. No a co bude taky důležité, bude hlavně laning phase CLG, protože hrajou Lucian s Bromem. Velmi silná možnost a silná kombinace. Na druhou stranu hovoříme taktéž o Bardovi a Kalistě. Jakýkoliv Cosmic Binding znamená, že Emperor může maximálním způsobem využít ten potenciál, ale zase FMU na Bardovi má ten štít, který dokáže opravdu udělat hrozně moc. Takže co linka, to bude velmi zajímavá. Takže očekávám velmi vypjaté souby na midlane, vypjaté souby na botlane a zase oba dva jungleři ukážou své maximum. Tady bude strašně důležité pro Trika, aby se mu povedlo ten. A teď vidíme na botu. Brzké trady, Hybrid to odnáší. Musel využít svůj flash na úkor exhaustu a Ephraima. No,
druhá minuta, najednou všichni jdou do sebe, tak stejně i Perks, který chtěl využít moment překvapení, ale Huhy měl svůj run prison, ale Perks vychází efektivněji ze záměného duelu. Tady Hybrid okamžitě odflashoval, mudré rozhodnutí z jeho strany. Tady jakákoliv vteřinka, kdy on by tam zůstal navíc, by ho stála hodně životů a možná by to mohl znamenat i ten first blood. Na druhé straně Aphromu použil svůj exhaust, takže pokud by teďka Trick došel na tu botlinku a Hybridovi se podařilo trefit krásný stun, tak by z toho mohl být kill. To určitě, souhlasím s tebou, že pak návštěva junglera na botlane by mohla znamenat minimálně tady flash a sorry pro G2, tak i nějaký ten kill. To všechno ale závisí pouze jenom na Trickovi, jestli pak zváží, že návštěva botlane je výhodná, přece jenom Cosmic Binding dává dost prostoru pro to, aby se snažil zastavit koukoliv z dvojce CLG. Uhy, jde zpět. Jak jsme říkali, nejdůležitější je stakovat a vypadá, že nechce použít teleport. Tím pádem by se tak mohlo zdát, že CLG budou chtít pracovat s dvouma teleportama. A já jsem si teďka všiml na midu, tam Perks z 5 minionů podlásitoval jenom 2. Taková, nechci říct nejistota, ale opravdu vidět, že tým G2 není ve své kůži a už se to projeví na takových těch malých... X-mity je připraven, uvidíme, zda pak G2 půjdou až tak hluboko, aby pak mohl X-mity se svým Gravesensou udělat Emperor, s Hybridem netuší, že zde se nachází X-mity, ten má red buff, uvidíme, co to bude Aphromu, mě ale příliš daleko a proto nikdo z botlane G2 se nemusí strachovat o svůj život. Tady podle mě X-mity mohl jít mnohem dřív, mnohem agresivněji, Aphromu mohl využít svůj flash, Hybrid ten svůj nemá. Tady si myslím, že to tým CLG mohl zahrát mnohem agresivněji a vzal by se ten kill, nestalo se tak. Huhy, tam má návštěvu Trick, ale pouze jenom přichází a možná, že bude chtít právě vzít tenhle ten kemp. No a po dvou hrách tady konečně zase máme stakujícího junglera, tím pádem to snažení a ta agrese u draka by měla být o něco větší, přece jenom 5 staků je 5 staků, tím pádem Trick bude klást důraz na draky. Uvidíme, si pak CLG dokážou dobře zareagovat, přece jenom jejich botlane bude připravena hájit draka za každou cenu. A když se podíváme na botlane, tak tam Sticksaver je o 15 minionů oproti Emperorovi. To je dost, to je dost. To je hodně, hlavně pokud máme potaz, že jsme přece jenom před začátkem 5. minuty, tak vidíme teďka Emperor, jak se mu podaří na farm pod turetou. Ale tady je vidět, že botlinka CLG, jak měl zadat ten flash, tak tam ta výhoda se navyšuje. Hlavně, aby tady se navýšila tak, že by CLG třeba dokázali to zužitkovat v kill, no. Já si myslím, že jakmile by X-mity přišel a Brom by měl k dispozici svoji ultimátku, tak ty killy jsou pak jednoduché, přece jenom Hybrid nepatří mezi supporty, kteří vydrží tolik damage. Trick ale přemýšlí, zdali pak by měl navštívit Huiho, no ale Huiho se drží v blízkosti u svojí turety, asi tuší a myslí si, že někdo bude v okolí. Huiho má pořád připravený svůj flash, takže o život by přijít neměl, maximálně o ten flash. Ale jednu nevýhodu, kterou má tým G2, je to, že Hybrid, pokud on se pokusí roamovat, tak třeba očekám, že tým CLG půjde okamžitě agresivně do Kalisty a ona přeci jenom Kalista proti Lucianovi s Bromem 1v2 si toho opravdu moc nevyfarmí. Takže tady Hybrid se bude muset rozhodovat mezi tím, jestli se vyplatí pro něj vůbec opustit tu linku. No samozřejmě, ale zase oni to samotní moc neudělají v té situaci 2v2. Tím pádem třeba zkusím se na Huiho, ale Huiho je stále zatlačen. Tím pádem ten roam na mid nebude tak efektivní, jak by měl být, protože Perk stále se snaží vyjednat tlak. Huiho ještě by potřeboval level 6 a vypadá to, že run prison a Perks jde do diveu. Ignite, vypadá to, že Perks zde úspěšnější first blood a využívá tak level. Navíc oproti svému soupeři, Huiho tohleto mohl čekat a Perks výborně zareagoval. Tady si Huiho nepohlídal level 6, který hitla LeBlanc a byl za to náležitě potrestán. A my tady několikrát mluvili o tom, že Huiho není zrovna tou největší sílou týmu CLG a teďka teda tady to by ho mohlo hodně bolet, on má naštěstí svůj teleport, nakonec to vypadá, že se dojde zpátky na mid lane pěšky. Říkám, stále čeká, Huiho stále čeká na ten teleport, kdy bude moct využít svým týmem, přece jenom s Darshanem na botlane by to byla velká jízda. No, Stixy už má svůj BSword, proti Emperorovi by to mohlo stačit, tím pádem si myslím, že minimálně X-mity by se měl pokusit jít na botlane, ale vypadá to, že jeden auto tak je prostě ta pasivka, vypadá to, že Stixy jde dopředu, tam je ale Trick, tím pádem i Ignite zastavuje Stixy, aby mohl být agresivnější. Správné rozhodnutí pro botlane CLG. CLG tady teďka získala dva summoner spely ze strany G2, vlastně nepotrestány, bylo to za pár životů na Stixyovi, ale to by měla být poměrně velká výhoda.
na straně CLG. Uvidíme, jak se jim podaří s ním vynaložit, jestli například přijde Xmity, nebo přijde teleport od Duhyho, případně od Darshan. Oba mají své teleporty připraveny. Xmity se nachází v horní části mapy, ale vypadá jakoby ne se pustit do Kiky, se přece jenom zabít Eka. Taktéž nepatří mezi ty jednoduché úkoly a proto Xmity to má mít hrozně složité. Perks na midu má hroznou mobilitu, takže může hodně rychle utéct. Emperor a Hybrid půjdou na midlane a myslím si, že z level 6 to bude hrozivé. Hui netučí, co čeká, až teďka zjistil, že tady má návštěvu. Hui si musí dávat pozor, Emperor vstáhl to, aby šel hybrid. Nádherný stun. Stephanie Cosmic Binding, Hui znovu problémek a Emperor je ten, který co náší kill. Možná, že Xmity s Darshanem něco zkusí, tady přichází ještě ultimátka. Vypadá, že ale Darshan převlašoval jedna hybrida. Hybrid out of mana, Xmity má dost prostoru a Xmity si bere první kill. Emperor má problémy, tam ještě Afromum, Stephanie Q spell a Emperor by měl být jednou hubkou pro Darshana. Zde CLG trestají nadměrnou agresivitu od G2. Nejdříve Hui viděl ten portál od Barda, začal jít zpátky ke své druhé věži, pak se začal vracet. Toho stálo život a pak nebyl celou dobu trik. Hui to opravdu nechápu. Používá svůj teleport, bude to něco nakonec ne, Perks to ještě jistil svým chainem, nakonec Ram Prison a Hui chce rozjet svůj damage, nicméně Perks hodně rychle odskakuje pryč od svého protivníka, přece jenom ví, jaké nebezpečí je Hui na Sam Rising. Pojďme se podívat na replay, tady Hybrid dá svůj tunel. Tak vidíme Hui tady, jak se otočil pro to jednoho minuna. Tak knock-up, dobrý do stunu a teďka pojď se na ten Perksův damage. Ale co teďka přijde, právě dobrý teleport, ale hlavně tenhle ten flash, protože tam přichází Hybrid svojí ultimátkou. Hybrid taktéž využívá flash tomu, aby oddálil svoji smrt, ale Xmity s Darshanem jsou prostě nelítostní. Emperor ještě přes flash to zkusí, tam je ale Afromum, aby potrestal Marksmana týmu G2. Ale jungler Gamers2 se svojí Kindred byl tak strašně daleko, tam přece ta akce, on oni musel jít dopředu, tam měl být mnohem dříve a mohl zachránit své dva spoluhráče z botlane, jak Emperora, tak Hybrida se svojí ultimátkou. Tak se ovšem neděje a nakonec CLG z tohoto vychází lépe, jeden kill za dva. 2-2, rozdíl je 400 pro CLG, no ale říkám, nic razantního, co bylo důležité, tak Perks už má svůj první item, tím pádem Hui si musí dávat pozor, nicméně Hui má svůj blue buff. A Darshan versus Kikis. Stále to dokola, oba dva topaneři se snaží tradit, ale veliký efekt tomu nemá. Kikis vše, co ubere Darshanovi, tak tento dokáže poměrně jednoduše vrátit zpět. No, Perks zkouší každou cestičkou, každou skulinkou atakovat Huiho. A opravdu ta výhoda, kterou Perks teďka získává, nebude ví to, spamuje ten LeBlanc smích. Možná trošku od týmu, který provokace. Pojede od týmu, který pojede po tomto zápase domů, trošku netaktní, ale přece v tomto matchupu má teďka Perks navíc a má se snažit trošku vytiltit Huiho. Možná, a Xmity teď získá minimálně vizi, ale krab už bude. On chce i toho krab, on na něj má stack, vidíme, jestli se mu to podaří, no, vypadá to, že ano. Jako Trixem ano, ale Xmity tady nic už dál neukáže. No ale konečně trošku akce, přece 11 minuta, padly 4 killy a Xmity možná chce ubránit Pink Ward, ale vypadá to, že to bude nad jeho síly, Hui jenom pojistí. Kdyby pak někdo chtěl atakovat jeho junglera. No a uvidíme, jestli ta agrese od G2, na kterou narážel Darshan zde, bude efektivní, nebo znovu to bude G2, kteří to prostě přeženou. A je to tady, Emperor háže Hybrida, Cosmic Binding se nenachází s jakýmkoliv objektivem a i ultimátka jde prostě příliš pozdě a proto Stixey může oslavovat svůj první kill. No a i Stixey je rád, že má první kill, tím pádem tady k Perks ani Trick už nedokážou svého supporta zachránit. Tady ono se tam blížil Perks, blížil se tam i Trick, ale ten engage ze strany G2 přišel strašně brzy a botlinka CLG si to uvědomila, vzala si ten kill a nice Emperor. Teďka by tady to mohl litovat, ale Emperor bude hodně agresivní a Emperor tady možná ještě dostane pomoc právě od Kikise. Vypadá to, že Kikis je tu. 1v2, Kikis má na sobě exhaust, tím pádem jeho damage je hodně redukován a následně Stixey může dokončit dílo zkázy a Afromum, jakožto správný support, tak teď potřebuje goldy na své itemy, tím pádem dobře zahrané, no dobře zahrané, spíše dost poslední od G2, přesně od Kikise, který věřil, že v situaci 1v2 může uspět. Kiki si musí uvědomit, že on začal stavět svoji sprivizáž, nemá žádný armor item a to se mu stalo osudným. A vypadá, že G2 to nevzdávají. Duel pokračuje G2, round 2. Trick zkouší na, to, na Stixey, Stixey nemá manu, Stixey to zkusí, přece on Trick má na sobě Brom posiv, ale Trick s Hybridem mají větší damage Afronu 1v2, no ten Brom si sice bojuje, ale marně, smrt přichází tedy i pro supporta.
z týmu CLG. No a ještě jednou celý replay, jak to proběhlo, kdy Afrom najde tu skolinku, sice netrefí ideálně svou ultimátku, ale bohatě stačí. Stix je u damage a teď přijde Kikis. Trošku zvláštní moment pro Kikise, kdy tedy Stixey to zvládne výborně, ještě tam je tedy Brown Passiv, která mu pomůže k tomu, aby Kikis toho moc neudělal, no a škoda pro G2. Je tady tak vypotřebený nejenom teleport, ale hlavně umírá jejich top laner. Tam Kikis, pro jeho neštěstí, on byl tak dlouho v tom stunu od Brauma, že se mu nepodařilo odultit zpátky, aby se dostal vlastně na top lane, nebo já chci, jsem úplně jistý, odkud on použil svůj teleport. A nakonec teda Gamers tu získali ten kill, ale těch prostředků vynaložených, CLG to má něco neskutečného. Začínají prvního draka a vypadá to, že není nikdo G2, kdo by dokázal na tohle draka odpovědět. Tím pádem CLG úspěšně získávají první stack, úspěšně se vrací na midlane. No a Bohy vyhlíželi si pak Perk se nepřiblížit, tam je Afrom ze Stixen, takže botlane CLG taktéž bude atakovat medovou. Týr jedna věž. A tady konečně pro Hujo se děje to, že on dostává dostatek času na to, aby vyskyloval se svým Ryzem, protože teďka veškerá ta agrese ze strany Gamers tu byla zaměřená na botlinku. Navíc nebylo to úplně pro ně výhodné, takže teďka Huj, co on potřebuje, on opravdu potřebuje už neumírat. Aspoň vyfarmit, co to půjde a dostat se do té fáze, kde bude své dva itemy, které potřebuje. Huj má nastakovanou téměř svoji pasivku, takže vyčkává, jestli Perks půjde dopředu a vypadá to, že s Hybridem by se mohlo podařit. Mezi tím tady Xmity se věnuje Darshanovi, který chtěl překvapit Kikise. Vypadá to, že tady se nepůjde do dive, ale spíš jenom pár autoataků do topové týdy na věže. Stixey se svým supportem stále přetrvávají na midlane, kde to ale vypadá, že prostě Perks ne a ne pustit svoji věž. Já se mu nedivím, přece jenom midová věž je vždycky ta důležitá. Xmity bude ve velkých problémech, protože jak Trick, tak Kikis už vyhlížejí, tady Hybrid. Darshan bude bránit svého junglera, vypadalo, že Xmity to ale možná zvládne, nakonec ne, protože Kikis byl nelítostný, no ve špatné pozici se nacházel jungler týmu CLG, byl tam osamocen a Darshan byl prostě příliš daleko, aby dokázal cokoliv s ním tím udělat. A uvidíme, jak na to odpoví tým CLG, nakonec to vypadá, se pokouší o ten push na medu. Oni poslali teďka svého midlanera Huiho s jeho Ryzem na botlane, aby nebyl proti té LeBlanc. A věří více se botlince, tady Afromu trefuje Kvéčko. Brom hledá target, ale i Perks tam jde, tohle to není bez vaté Kalink. Dobrý damage ze strany CLG, ale asi to nebude stačit pro to, aby zhledat tu autoretu. Asi ne, přece jenom je tam ještě Hybrid, aby dokázal pozastavit nápor hráčů CLG, kteří se tak strašně moc snaží zatlačit midovou turet a hlavně tedy hráči, kteří se snaží bránit. Perks mezi tím si aspoň převezme svou modrou, vrátí se zpět a bránění bude stále pokračovat. 15. minuta a 30. vteřina, stav 5-5, goldy naprosto vyrovnané. Tohle je souboj Ameriky proti Evropě a musím říct, zatím duel splňuje všechny mé očekávání. Uvidíme, až se nám spawne další drak, jak se oba týmy na to rozhodnou zareagovat. Přitom v CLG mají to jednoho, mají jednu věž navíc. Teďka Darshan tam na to plně snaží se udělat co největší damage, aby získali i druhou. Tady by si měl Emperor dát pozor, tady byl sám teďka. Bard byl poměrně daleko. A i kdyby Huy tušil, že tady Emperor sám, možná bychom viděli nějaký flash do W. Flash, Ram Prison, Olen možná by stačil. Darshanovi stačí ale zničit druhou věž pro svůj tým, zatímco G2 nenachází ani jednu věž, ani zatím jeden větší objektiv, takže CLG zatím v téhleté statistice jsou lepší. Co se týče objektivů, tak opravdu si to hlídají a snaží se klást větší důraz. Hybrid. A chtějí si tu věž na midu, ta by byla třetí, tady je Afromu, ten by měl být schopný potankovat případný damage, nakonec tu věž G2 zdávají docela zadarmo. Myslím, že mohli víc bojovat, Hybrid měl svoji ultimátku, měl tam poblíž i svého marksmana, ale volí variantu radši počkat Perks, hledá Huiho, Huy tam má ale Darshana, pozor, že to Perksovi nestalo osudným, tak se tak ale neděje, možná, že Emperor to bude v problémech, kdyby pak ale Afromu lépe mířil svůj Q-spell. Tady, kdyby Afromu trefil svůj Q-spell, tak by to byla minimálně ultimátka ze strany Emperora, možná i víc. Tady teďka chce změřit síly s Kikisem. Kikis ve špatné pozici. Kikis ví, že má ještě za tady dvojici Stixey Afromu a Kikis tady to mít těžké, sice se vrací, zkusí napáchat ještě nějaké škody flashem do na Shorpitu.
Zatím vypadá velmi úspěšně tam, ale bude Xmity a Xmity je připraven ukořistit tenhle ten kill. Vypadá to, že by to neměl být problém, přece jenom jeho brokovnice má damage. Taktéž ale měli hráči G2 dost prostoru, aby si vzali pro sebe první věž. Takže jak na horní straně, tak na dolní straně mapy se pořád něco děje. Hráči CLG na midu, ale nemají tam zatím tu waveu minionů. Uvidíme, to by se Gamers 2 teďka měl podařit jenom dojít na mid, pozabíjet ty miniony. A nakonec to vypadá, že CLG volí rotaci právě na top lane. A myslím si, že tahle ta rotace by mohla být velmi efektivní. Vidíme, že ještě proběhne zebrání úplně všeho, co jenom enemy jungle poskytne, získání vize a možná právě se točit kolem Riv Heralda. Přichází ale teleport, Kiki to zkusí dozad, co z toho bude, Perks, Hybrid, Itrik nachází první Afromu, ale je dost tanky, ještě Exhaust na Emperora, ale ten si i tak veme kill. Styxy má dost prostoru pro to, aby aplikoval pár autotoků Emperora, ale k nezastavení stejně tak jako Perks. Perks utíká zpět, ten nemá moc životu, tam vypadá, že Darshan půjde vpředu, ten zabije Emperora, Styxy versus Kikis, Kikis ale 1v3, to vypadá, že pro Xmity je velmi jednoduchá zpráva a zde Perks ukázal výbornou pozici. Cosmic Binding nestačil k tomu, aby Xmity přestal řádit a Darshan je ten, který si odnese kill. Nakonec tedy CLG v lepší pozici vyhrávají teamfight a hlavně berou další věž. A CLG teďka prohlubují tu výhodu, kterou mají. Stále se posouvají dál a dál. Navíc teďka vidíme, on si skočí back, za 30 vteřin tam bude ten drak. Určitě se ho budou chtít zjít, pojďte se ještě jednou podívat. Celý replay, dobrý teleport, ale pojďme se, Afronu všechno tankuje. Přichází Hui, styč se nemáš panou pozici, to je důležité. Emperor, i když má Exhaust, bere první kill, jde dopředu proti Huim. Hui nemůže nic udělat, styč se tedy žene ten svůj konvoj. Darshan najde Emperora, velmi cený target, Kikis versus styč se, ale teďka na Perkse, který počká na správný moment, jde all in do styč se je. A styč se padá k zemi, Perks pak se zastaví, aby možná zachránil život Hybrida, který i přes trefný Cosmic Binding už nedokázal pomoct svému midlanerovi. Tady ve chvíli, dokud se v teamfightu objevil Darshan se svým Maokajem, tak to vypadalo dobře ze strany Gamers 2, ale jakmile tam přiběhl Darshan, tak se jenom ten Maokaj, i když je to full tank, tak ten jeho damage v téhle fázi hry je poněkud je hodně velký. Navíc Hybrid vůbec netrefil svoji ultimátku na žádného z hráčů a to také byla poměrně velká chyba z jeho strany. To je od Hybrida opravdu špatné provedení, protože ta ultimátka udělala v teamfightu hrozně moc. Vem si, že ty můžeš třeba pozastavit 2-3 hráče, mezi tím tvůj tým může snadno vzít 1-2 killy a pak se ti lépe ten teamfight provádí, ale tady tak nepřišlo. A Hybrid ví, že do jisté míry to byla jeho chyba. Perks vystrkuje růžky, ale měl by se dávat pozor, přece jenom Crowd Control, kterým disponuje CLG, není vůbec špatný. Určitě není špatný. Já ještě tady řeknu k tomu Hybridovi, k jeho ultimáce. On by se měl pokusit použít svůj ultimate například na Huhyho, nebo na Styxe, aby v tu chvíli... Na Kerička týmu tak, CLG. A aby hráči G2 získali ten čas, ve kterém zabijí Darshana, zabijí Xmityho, nebo zabijí případně Afroma, který se vytáhne, a mezi tím ostatní carry CLG nebudou dávat damage. CLG on the hunt hledají cokoliv, co by mohlo přinést jakýkoliv kill. Vypadá to, že ale hráči G2 jsou připraveni a jsou schovani u svých věží, aby se pak nestal scénář, že CLG pak vemou jednoduchý kill, protože teďka každý kill, který CLG vemou, může znamenat barona Nashora. Teďka, aby se hráči CLG s tím Nashorem neunáhlili, to by bylo hodně riskantní z jejich strany, pokusit se o toho sníky Nashora, kterého jsme viděli i včera. Teďka hráči G2 bože můj, opatrně. Bože můj, Perk zatočí, co se tady děje. Hybrid, nádherný stun. Dobrý Cosmic Binding, Kikis dopředu. Dobrá ultimátka. Kikis tam jít na dva hráče. Vypadá to, že G2 se poperou ve středu mapy. Huhy, nemá tolik životů, nicméně Darshan je rampage. Trick má dost prostoru, Kikis tam má ještě mezi sebou dva hráče. Vypadá to, že zde přichází Perk, ale ultimátka od Trick se znamená, že double kill půjde pro Darshana. Darshan znovu za svou Maokoje drží celý tým. CLG si jde pro Barona Nashora a to znamená, že znovu CLG tým fightové podobě jsou účinnější, lepší a ani Trick svou ultimátku nedokázal zastavit a vypadá, že Perks je připraven o Nashor Steel. Tak co Perks, zvládneš to? Perks vyhlíží target, to tam čtyři hráči a Perks ví, že musí dopředu. Perks ví, že musí s ním co udělat, tam přichází teleport, když Perks nemůže efektivně udělat. Hui bude auzo na Perkse, Perks nic neudělá a Hui má problémy. Hui ale minimálně udrží Perkse o to, aby šel na ten Steel. Vypadá, že CLG získají Barona Nashora, to je dobrá zpráva pro americké fanoušky, protože CLG po vyhraném teamfightu získají i Barona Nashora. Klíčový teamfight ze strany CLG, tady Hybrid, krásný stun do ultimatky, ale tady nikdo teďka neauto, tak jeden zbytek hráčů CLG a Fromu, podívejte se na to. A Darshanova práce, to je něco neskutečného. To je Maokaj neskutečný, vidíme se, Emperor má problémy s Darshanem, takka nic nedává, přichází Xmity a teďka dobrá ultimátka, ale double kill, Darshan už si snadno poradí
Tady ta ultimátka ze strany Kindred bohužel zachránila i Huiho. A to je target, který je potřeba, aby se hráčům Gamers 2 podařilo zabít hodně rychle. Teďka já se trufám říct, že tady ten inhibitor padne, protože hráči G2 nemají téměř žádný wave clear. CLG jsou rozjetí a hlavně to i zásou Darshana 5-0-4. Tenhle tento planer ukazuje své maximum, teleport přichází od Kiki se otázku, dokáže s tím něco tým G2 udělat. Kiki šel hodně rychle k zemi, Xmity hlásí Rampage a proto CLG pokračujou pro enemy inhibitor. A CLG opravdu celou do 15. minuty taková vyrovnaná hra a tady jsme viděli ten lepší shotcalling v midgame, ta lepší koordinace týmová, ta sehranost. A to je to, co to by hráče CLG. A jak rychle šla první tureta, tak rychle šel i trik, proto Hybrid s Emperorem a s Perksem bojujou ještě o to, aby se udělali Perks, ale má taktéž problémy, to znamená, že CLG snadno zničili dvě věže a tak stejně snadno jako padli hráči G2, tak i padá Nexus. Dámy a pánové, Amerika udolala Evropu a to přesvědčivým výkonem, kdy v teamfightové fázi byli prostě lepší. Wow, well played Darshan, už v rozhovoru zmiňoval, že G2 hrajou až hrozně agresivně. I poslední akce Kikise, teleport na věž proti pěti hráčům s našerbuffem. Tam nebyl zase nikdo, kdo podpořil Kikise, tím pádem G2 přichází o svoji frontline, přišli tím pádem i o možnost se poprat ve svůj base. No a CLG dobře reprezentujou Ameriku na tomhletom turnaji. Já myslím, že všichni fanoušci amerických týmů můžou po základních skupinách slavy, protože to, co nám tady předvedli CLG, to bylo opravdu hodně, hodně překvapivé a nádherný týmový výkon. A určitě ta individuální úroveň hráčů CLG je vyšší, než jsme očekávali a potvrzují to i na mezinárodní úrovni. To může zdát, že se stále rozplýváme nad Darshanem, ale je to právě Darshan, který opravdu v tom týmu má velké slovo. Je to právě on, který většinou se snaží do té iniciace. Je to právě on, který dokáže na sebe udržet 3 targety a dokáže tak týmu dát dost prostoru, aby pak se oni vypořádali s celou situací. No a CLG zaslouženě vyhrávají a zaslouženě si tedy drží druhé místo. Co nás ale čeká? Royal Never Give Up, čínský celek, který má taktéž dobré skóre 7-1 a právě CLG byli ti, kteří potrápili Royal Never Give Up, potrápili tak, že dokázali udolat, ale co je důležité, tak Royal Never Give Up vyzvou SK Telecom T1 a je taková předehra, je to předehra před semifinálem, která nás bude čekat, protože tohleto je poslední hrací den, ale nezoufejte, je to poslední hrací den základních částí, kde se akorát ukáže, které 4 týmy postoupí do boje playoff. No a koupak tu vidíme v playoff. V playoff uvidíme domácí Royal Never Give Up právě proti SKT, což je následující duel. A pak uvidíme hráče Counterology Gaming, kteří senzačně obsadili druhé místo proti tajvanským Yoyi Flashwolves, kteří skončili třetí po základní části. No a CLG dneska hráli proti Flashwolves vítězně, takže všechno tak ukazuje, že CLG a celkově Ameriku čekají lepší zítřky, protože opravdu na tom herním stolu Ameriky je tam třeba daleko více chyby, jak u Royal Never Give Up, který hrajou, ale jde vidět, že ten americký styl hraní a celkově jde kupředu. My jsme jenom rádi, že jste s námi a čeká nás tady poslední zápas, takže si poslechneme, co Analyzesk má připraveného, co vypíchne za takové ty špičky celého zápasu. No a myslím si, že každý divák, i když moc nesleduje League of Legends, tak se musí bavit, protože celý turnaj je nabitý akcí, opravdu zbytečně se nečeká na nějaké tahle akce, ano, najdu si zápasy, které jsou takticky vedené, ale ve většině případů jsou to právě killy, které vidíme hned v brzkých minutách, takže určitě nikam odcházejte, dejte si jenom maličkou pauzu, nějaké pití a pojďme se společně vrhnout na poslední duel základních skupin. Uvidíme se za chvíli.